A mám zastupitelství. Vážení zastupitelé, vážení hosté, vítám vás na 13. zasedání zastupitelstva měsíce Křižanova. V úvodu bych vás chtěl informovat, že z průběhu zasedání je pořizován video audio záznam, který slouží pro kontrolu zápisu usnesení a současně pořizován online přenos. 13. zasedání zastupitelstva měsíce bylo řádně svoláno a vyhlášeno. Usnášení schopní jsme v počtu 12, omlouvá se paní Kamanová, paní Lukášková a pan Sýkora. Pan Nobicht bude mít zhruba 5-minutové zpoždění, takže teď v současné chvíli teda nás je 11, on by měl za chvilku dorazit. Domů jste dostali program, přeje si ho někdo doplnit? Pokud tomu není, tak já bych to doplnil o ten bod, který jsem vám posílal ještě v průběhu, což je smlouva o společné jednotce hasičů obec Sviny. Kdo je pro? Proti? Držel se? Děkuji. Jako zapisovatele? Děkuji. Jako zapisovatele zápisu určuji paní Dvořákovou, ověřovatelem zápisu pana Jurečku a paní Švecovou. Kdo je pro? Proti? Držel se? Děkuji. Tak prvním bodem, jinak vítám všichni, ještě to jsou na online přenosu. Zdravíme i Lenku, která se k nám připojila. Co se toho týká, přejdeme hned k prvnímu bodu projednání, což je plán zimní údržby aktualizace. Tady předám slovo Mirkovi. Takže dostali jste tam domů vlastně v podkladech plán zimní údržby. Změny tam jsou v tom akorát, že jsme tam vyznačili ještě některé úseky, které se neudržují. Je to z důvodu, že by bylo jasné, že se po těch úsecích nemá chodit, a je to z důvodu i toho, že se nám tady zranila jedna paní, vypláceli jsme bolestné a nevíme ještě, jak to bude dále pokračovat. Tak dorazil pan Noby, tak jak jsme vzpůsobili, to je naše stopení 12. Jenom na doplnění. Tak máte někdo něco v plánu zimní údržby? V podstatě, jak bylo tady řečeno, jenom na dopřesnění je to o tom, aby když ti chodci nebo naši občané, nebo kdokoliv chodí po těch určitých úsecích, tak aby věděli, jestli je udržovaný nebo není. My jsme k tomu plánu údržby nějakým způsobem pak i k tomu, když se stane jakýkoliv úraz a tak dále. Není to o tom, že bychom nechtěli, ale některé věci prostě nejsme schopni udržovat a je to i z historického hlediska. V těch obrázkových přílohách dojde jenom k drobné změně, kdy na Masarykově náměstí tam utekly dvě ty spojovací cesty na tu matovou cestičku, protože tu hlavní matovou cestu máme, že se neudržuje, ale ty boční, které se na to vlastně napojují, tak ty nám tam utekly a ty se tam v rámci tohohle z toho pouze doplní. To je jediná změna oproti tomu, co jsme vám posílali do podkladu. V podstatě... Ještě bych tam možná doplnil, je tam popis toho, kteří pracovníci udržují vlastně ty úseky, jednak kdo udržuje chodníky a kdo nám udržuje komunikace, takže tam bychom to možná ještě více zobecnili, že by tam bylo... Nebude to jmenovitě a bude tam napsáno pracovník městise, který bude samozřejmě před tou zimou vždycky určen, a externí zajišťovatel, což je sice v dnešní době to ZT Křižanovská, kdyby cokoliv se stalo, tak ať nemusíme v pořád kvůli takovým drobnostem v podstatě aktualizovat ten plán, protože se pak na to může opomenout a může se na to někdo odkazovat, že to tam máme uvedený. Takže z toho důvodu si to jenom pouze obecní, takže v podstatě by došlo ke třem drobným doplněním. Pokud k tomu nic nemáte, tak můžu přejít k návrhu usnesení. Takže návrh by byl zastupitelstvo městise Křižanova, schvaluje aktualizaci plánu zimní údržby, včetně doplnění a změn s účinností od 1. února 2024. Kdo je pro? Proti? Držel se. Tak druhým bodem je obecně závazná vyhláška společný školský obvod. Dospělo to do fáze toho, že bychom to měli schválit. Historicky tady byly nějakým způsobem nastavený dohody o školském obvodu. To není jenom čistě školský obvod, ale je to i pro mateřskou školku, kdy na dovysvětlení v podstatě obec, která s náma má uzavřenou tuto dohodu, se dostává na stejný kritérium a váhy jako dítě z Křižanova. To znamená, že oni svým způsobem si zajistili, jakoby nechci říct přednostní, ale zajistili si tu stejnou možnost a to kritérium stejně jako křižanovský děti. Těch obcí je v rámci té vyhlášky, tak jak tam bylo zmíněno,
Jedná se Jihový Kozlov, Kundratice, Kadolec, Dobrá Voda a teď jsem zapomněl ještě jedno Sviny, mělo by jich být 6 a je to jenom v návaznosti na to, že my tohle to schválíme a současně úplně stejnou vyhlášku, akorát nepatrně jiným znění, kdy není to po obci Křižanova, ale to budou mít na ty jednotlivé obce svoje vyhlášky, musí prostě v podstatě vydat úplně stejnou obecnou závaznou vyhlášku, aby ty děti měly ten spád k nám. Vychází to z toho, že už to historicky mělo být, nebylo to vyhlášeno, došlo k podobné situaci, že tam byl jeden z rodičů, který se odvolal, bylo to v krátkosti, nechci říct vytknuto, ale doplněno z kraje, z krajského úřadu k tomu, aby jsme to měli, nebo že to je naší povinností. Takže tím, že máme ty dohody, tak jsme nechali zpracovat tyto pole metodiky, zkonzultovaný, opravený i přímo ze zástupní ministerstva vnitra, která má na starosti náš jakoby okres a kraj na vyhlášky. Takže tam už nebude docházet žádný změnění, to se vám poslali vlastně finální verze. Je to jednoduchý. Máte k tomu někdo něco? Pokud ne, tak já dávám návrh. Zastupitelstvo městí se Křižanova vydává obecně závaznou vyhlášku, kterou se stanoví část společného školského obvodu základní školy a mateřské školy. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji. Jenom na dopřesnění, neuvádím tady záměrně číslo, protože číslo nám je automaticky přiděleno, až se dává do vlastně té sbírky vyhlášek těch listí. Nám je automaticky přiděleno, ale to jsme žádné nedávali, takže předpoklad je, že by mělo být 1/2024. Tak, já jestli mám, já půjdu s tím programem, tak jak to máme, a ten poslední bod, který jsme doplnili, vezmeme na konci, ať ten se bude ve smyslu schvalovat. Další body, které byly v rámci pozvánky, jsou vesměs na vědomí. Pokud budete mít samozřejmě nějaký dotaz, tak se ptejte. Lokalita Z11. Lokalita Z11 už je tady dlouhodobě zmiňována. My jsme v loňském roce nechali zpracovat pasportizaci a vlastně prověření kanalizace v této části, což je ulice Ořechovská, při odbočce směrem na Škrejblíky, nebo Škrejblík, pardon, kdy vodárenská nám zpracovala vlastně pasport kanalizace. Jsme v některých částech, bohužel, nebo respektive pracovníci vodárenské se v některých částech bohužel nedostali tam, kam jsme jako předpokládali, protože kanalizace nejde projet. Bylo to spíš z toho důvodu, že jestli ta současná lze využít nějakým způsobem v budoucnu na dešťovou kanalizaci jako takovou, kterou v případě síťování nebo zajišťování těch sítí pro Z11 je nutný tam vybudovat. My máme prvotní takový návrh, kdy to je návrh pouze komunikace, jak by tam měla se vypadat, jak jsem vám poslal do podkladu, já vám to tady i promítnu, ať i případně na online vidí, o čem se přesně bavíme. Takže vlastně je to tato část, co se týká Křižanova, když tam je ta odbočka, tady jak vidíte, tak už dochází k poměrně velký úpravě i rozhledových trojúhelníků. Je to čistě pouze jenom upozorňuji studie, zda vůbec lze provést síťování nebo respektive zasíťování těchto parcel, které jsou v této části. To znamená 673, 74, 78 a 679. Původní verze byla až někde dál, tam už máme vlastně hasičský areál, to znamená, že jedna z těch variant, buď červená nebo modrá, by vycházela, protože tam je slepá, musí tam být nejenom točná pro hasiče, ale pro veškerou obslužnost, odpady, popeláře v podstatě a tak dál. Když v současné chvíli jeden z těch vlastníků si požádal o připojení k elektrice, projektant, který nám to zpracovává, pan Cifr, věřím tomu, že se to povede teďka nějak v průběhu měsíce dát dohromady tak, aby my jsme byli schopni i v podstatě ve spolupráci s EGD, která bude zajišťovat tu přípojku, naprojektovat, aby nám v budoucnu případně nevadila. Nicméně, co se týká takového původního odhadu, tak původní odhad ber to se tím všude od toho samotného začátku až tady, vlastně s rozšířením úpravou těch křižovatek. Tahle úprava je poměrně velká, tady je vodoměrná šachta, je tam přípojka, která vede na Škrejblí, je to všechno v tom nějakým způsobem odhadnutý, vychází zhruba na 10 milionů korun. Je to čistě odhad, není to soutěžní cena, určitě ty ceny v dnešní době byly úplně někde jinde. Nicméně počítáme s tím, že, nebo taková byla i varianta, že ti vlastníci v této části se nějakým způsobem měli podílet na tom, v jakém rozsahu to bude, je otázkou. Uvidíme veškeré sítě, které se tam dostanou. Co se týká té částky, tak tam bylo uvažováno s komunikací, která je asfaltu.
Jo? To se vycházelo z toho, že by byl asfaltový povrch jako klasický. Tady tím, že to je třeba pro ty čtyři rodiny, by nemusí být klasický asfaltový povrch, může tam být něco podobného, co jsme dělali pak na ulici Polní, to znamená, že tam je výrazně pak nižší pořizovací náklad na údržbu, na všechno, je to bez problémů. A jak na to reagují na druhé straně? Na druhé straně zatím nikdo z těch vlastníků tam nepřišel, takže my, když bychom koncipovali... Protože furt jsou stavební povrchy na druhé straně? Ne, určitě. Pokud to tak, my s tím trošičku počítáme, takže my jsme tu dimenzi se snažili udělat tak, aby bylo, a než by se přistupovalo vůbec k samotné komunikaci, pokud by se to řešilo, to síťování, tak je to po dohodě se všema těma vlastníkama, za oni tam budou něco nebudou chtít, a pokud ano, tak až se tam vytáhnou přípojku, že pak je tam nebudeme chtít pustit. Tak jak se to dělá, kde jinde. Ale samozřejmě otázku, jestli vůbec to budeme realizovat, protože musí pak tyhle z těch vlastníci, nechci říct kvůli kterým se to dělá, ale protože ta lokalita Z11 tam prostě je určená k zastavění, tak je to z toho důvodu, jestli oni přistoupí pak v případě na ty naše podmínky. Já vám teďka nedokážu říct, jaká ta podmínka by byla, v jakým rozsahu by se oni na tom pozemku měli podílet. Když vezmu náklad 10 milionů, podělil bych ho zhruba na půlku, protože tam ta polovina domů vlastně je ta první část, druhá polovina domů vlastně je ta nová, tak je to zhruba 5. Něco ponesem my jako městy, my jsme nějakým způsobem asi měli nést, ale nějakou část oni. A vychází to v jiných obcích třeba na to, že se můžu připojit na kanalizaci a vodu, vychází třeba 200 000 korun na pozemek. Dávám příklad, jak to funguje. Já nedokážu říct teďka ta částka. Oni by pak měli říct, do jaký maximální výše jsou schopní, a my pak v rámci toho řekneme, ano, to se nám jako obci, v rámci toho síťování je to pro nás, nechci říct rentabilní, ale schůdná varianta a podle toho bychom se dali. Určitě to v tomhle roce bude aktuálnější téma, budeme to řešit. A je to především z toho důvodu, protože ti žadatelé, kteří si sice požádali o přípojku, tak potřebují řešit stavební povolení. A pro ně je důležité, jestli mají investovat v rámci projektu do čističky domovní nebo do čističky odpadních vod na samostatný dům, nebo mají řešit septik s výhledem, že za 3-4 roky se jim to vlastně může zrušit a napojí se na kanalizaci. Tam jde o ten výhled teďka, takže neříkám, že budeme síťovat letos příští rok, ale aby oni věděli, jestli vůbec je to reálné to tam dostat. Uvidíme, jak dešťová kanalizace. Jo, protože tam dochází ke zlomu, takže nějaká část by měla jít jako směrem ke škrejblíkům. Uvidíme, jak moc se tam dostaneme spádově. To je právě tou studií proveditelnosti řešení, jestli tam budou veškeré sítě. Neuvažujeme tam v této části teda s plynem. Protože zatím ten požadavek z těch nemovitostí nebyl. V současné chvíli mám informaci o dvou žadatelcích. Jeden změnil názor s tím, že neříká, že teď, ale pravděpodobně bych chtěl v blízké době jakoby stavět. A pak je poslední majitel, což tam byli dva, tak zatím to bylo spíš pro nějaké investice. Ale je to zhodnocení jejich pozemku jako takový, že když se zasíťuje, budou stavit oni nebo opak prodají, to už jako asi pro nás jako neřešitelný. No. A druhá věc je, že v těch zahradách opravdu vznikají stavební pozemky, tak jestli jsme měli náhodou podílet taky. Ne, určitě, pokud my bychom šli, tak budou vyzvaní všechny strany, nejenom ta, co je pravá, tak i ta levá, protože pokud by tam měli, tak by se na to měli podílet úplně stejně. A ten vlastně podíl by se nedělil mezi 4 nebo 5, ale třeba mezi 8. A tím pádem by snížili ten náklad výrazně na jednotlivou, ne přípojku, ale tu kanalizační a vodovodní síť. Za mě, když mu 10 milionů odhad, že 7 milionů vysoutěžených zhruba. Jako, tak je to zhruba 3 milionů. Nějaký podíl těch spoluvlastníků, řádu 2 milionů, tak 5 milionů, abych to nedělal provizorně. Abych to prostě udělal jako na finále a zbavit se toho. Ne, já komunikaci bereme to, že nebereme, že bychom dělali komunikaci provizorně, ale že by nemusela být ta komunikace v asfaltu jako taková. A ta polnina stejně za chvíli doběhne znova, jako to bude za chvíli. Ano, ale já to vezmu teď jenom, aby to bylo pochopeno, tak jak to informace od toho projektanta, že vlastně tam není o tom, aby byl povrch, ale skladba by byla klasická pro komunikaci, ale povrch, ten finální, by se nedělal třeba nějaké 6-4 a udělal by se třeba nějaká menší, protože ten provoz tam je výrazně jako nižší ta zatížitelnost. Pokud to bude formou klasického asfaltu, anebo by to bylo formou nějakých stříkaných materiálů a tak dále, na takové ulice se to relativně dává, ale chápu to, co teďka tady zmíníte. Není to cílem tady jenom takovej náhled, co bychom mohli my jako měsíc relativně třeba případně ušetřit. Ale určitě budou vyzvaní všichni k tomu, aby oni si řekli, jestli tam budou chtít stavět nebo ne a jestli budou schopni se na tom případně podílet. Protože ten rozdíl pro tu Z11 je pak velice schopný, nebo pro těch 5 vlastníků výrazně příznivější. Já říkám, pak nebudou platit třeba 1 milion a budou platit každé 200 000, což na pozemek je dneska úplně jako výrazně lepší investice.
máme vzít 5 milionů a jako zbavit se ty lokality, tak si myslím, jako pojďme do toho příští rok, protože to stejně jako nás nemine. Vidíme, jak se dostaneme i stavebním povolením, co tam všechno vyjde, nevyjde, protože opravdu tam teď to v podstatě bude zpracovaná studie a na základě toho pak jsme schopni začít řešit samotné síťování a projektování všech těch jednotlivých věcí. Takže to je 2011. Máte k tomu někdo něco? Já si můžu ještě, tak tam máš nakreslenou vlastně tu točnu toho sítě. A to tak to podle mě, že jak to tam vypadá, tak to podle mě není takhle proveditelný. Ne? Vůbec. Proč? Protože tam je vlastně, že jo, tam je teďka navržený v tom... To je před ještě. Kdyby to bylo katastrálce, tak tady v tomhle tom místě, co jsme teď, tak to tam je ještě místo... To je úplně nachráněná, zatím je ještě navržená. No, ale to je věc, kterou bychom v ten moment museli pak řešit. To není o tom, že takhle to je přesně proveditelný. Ta modrá, tam může třeba být ta červená, protože tam se jde do svahu. A tam vám teďka nedokážu přesně říct, protože to je jenom studie. To až by bylo samotný výškový profil, polohopis, tak by se to pak řešilo. A je možné, že ta točina by byla o kousíček dál. Tam jde o to, jak s tím pozemkem. Ale ten pozemek je ještě relativně přístupný, takže ta točina by vycházela právě před ním, takže my ho nemůžeme nechat jako znepřístupněný. Takže on by se na něj stejně nějakým způsobem měl dostat. Že ano, je možný, že tady se nějaká část zeminy by musela odtěžit. Ale jak říkám, to vychází teďka studie, jestli se tam dostaneme. To znamená, že až by se projektovalo, tak pak ta točna samotná by se řešila, jestli bude v tomhle, nebo jestli jde zkrátit, jo, s přístupem k tomu pozemku, to všechno se uvidí až při samotném zadání zpracování. A se dá vlastně využít točna v rámci vjezdu na pozemek, že jo? Takže pokud by se zpřístupňoval ten pozemek, že jo, tak tu točnu vlastně využiješ pro to. No to tak mají třeba v Tišinově, to taky tak mají udělaný, že ta točna je vlastně už jako zároveň vjezdem na pozemek. Tak to není o tom, že by tam měla vzniknout úplně jako točna samostatně a pozemek, ale... By to, no ta červená varianta by to v podstatě umožnila. Tak proto říkám, že my jsme se přiklánili víc tý červený, ta modrá nám tak úplně neštimovala, ale říkám, uvidíme, co nám tam vlastně vůbec vyjde výškově nebo nevyjde. Takže pokud k tomu nic nemáte, já přijdu k dalším. Tím pádem jenom vezmu to, tady by byl teda návrh, ještě ať to máme tak, jak je. Zastupitelstvo myslí se Křiženova bere na vědomí informace ohledně lokality Z15. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji. Dopravně bezpečnostní studie. Touhle dobou jsme si, no, jsme předpokládali, že to bude již zpracováno. Bohužel došlo při zadání našich informací k šumu mezi respektive za tím zhotovitelem. Nicméně dopravně bezpečnostní studie by měla být zpracovaná teďka během února a vychází z toho, že se nebude řešit vůbec škola jako škola, protože ta se musí řešit úplně samostatně a především s projektantem, který nám řeší stavebně. Co se týká toho, tak oni to, ta informace se předala špatně. Oni počítali s tím, že to upraví pouze jenom dopravním značením, což nám vlastně vůbec neřešilo situaci u školy, paradoxně by nám nic zhoršilo. Takže to se bylo zrušeno. Po osobní schůzce, která proběhla v minulém týdnu v Brně v kanceláři, v podstatě se projdou veškerý dopravní značení, když jsme byli už teď upozorněni z policie, buď na poput někoho z občanů, anebo z jejich vlastního vlastně podání na výměnu dopravního značení, nebude nám chybí. A když to řeknu průřezem od ulice Zabranou, tak veškerý ty komunikace, které se napojují, tak by se měly řešit buď dej přednost v jízdě, stopkou. V současné chvíli to stejné u školy. Až by se nedělala žádná úprava, tak u školy všichni dobře víme, kdo jede od Zahrádek směrem na Hlavní. Všem, kdo jede zprava, má dávat přednost. Věřím tomu, že spousta z vás, když by tam bylo auto, prostě jede termín, že jste na Hlavní, nejste na Hlavní, je tam přednost zprava, tam není dopravní značení. Spousta lidí právě na to bohužel jako řeší. Přímo, prostě před školou, jak je křižovatka, tak tam není dopravní značení, že tam platí přednost v jízdě. Tak to je to stejné. Ano, proto chci říct, že veškeré tyhle křižovatky, byly projitý, byly určený. Byli, prošli jsme to s tím projektantem tak, aby jsme určili, kde je ten hlavní směr toho provozu, aby právě bylo řečeno, že tudy je hlavní. To znamená, že třeba když vezmu na Zahrádkách, tak na Zahrádkách jsme určili tu hlavní, která je spodní, ne z toho kopečku, tak, aby z kopečku dávali nejpřednost v jízdě. Především z toho, že i v zimním období je to docela nepředstavitelné, že bych z vrchu jel jako a nesnažil se, ač by to bylo možná lepší jet doleva jako po hlavní, ale nechávali jsme to prostě rovně, protože je to přehlednější. Pokud oni naznají nějakým způsobem jinak,
tak prostě budou řešit dopravní situaci jinak. Ale bylo jim řečeno, kde je největší provoz těch vozidel. To stejně, jak tady bylo zmíněno na Polní a Dlouhý, tak úplně stejně, že hlavní by měla být ta Dlouhá směrem na Družstvo, protože tam je největší frekvence vozidel a oba dva nápoje, ať směrem jak kdyby od Ořechovský a Spolní by mělo být přednost v jízdě, v současné chvíli to nemáme. No, pokud naznají, že by jim vyšly třeba rozhodový trojúhelníky obráceně jinak, tak samozřejmě se ty přednosti budou otáčet tak, jak je to lepší. Jo? Tím nelpí to, jak neříkám, my jsme jim řekli, kde je největší provoz teďka, tak podle toho by se měli nějakým způsobem zachovat. Průřezem celým Křičanovem, včetně Ořechovský, včetně Sichrova, Zahradní. Doporučený bylo i zrcadlo z výjezdu ze Zahradní od Kadolce, aby bylo zrcadlo, aby bylo vidět na Kadolce, protože tam je blbá křižovatka, takže zrcadlo. Pokud oni ještě sami naznají, že by tam někde zrcadlo mělo být, tak se budou ho snažit doplnit. No, v rámci toho. Jste já, to můžu, tak přednost zprava zpomaluje dopravu z mého pohledu. Když se teda řekneme, že třeba na Zahrádkách od školy, kde ta cesta byla hlavní, tak tam nejsou chodníky všude, takže zase ještě je potřeba zvážit tohle, protože ta, když by se to třeba dala značka zóna přednosti zprava nebo datovo dorovné značení, protože si myslím, že to zpomaluje ty jedoucí auta. Ne, určitě tohle je to, že to my jsme jim řekli, kde je ten hlavní směr a pokud oni naznají, že tam je možný právě nechat přednost zprava, ale v některých situacích, to jsme se, když to vezmu z vlastní zkušenosti, moc si to nedokážu představit, protože spousta lidí to prostě nedává a jede bohužel rovně, což samozřejmě není na jejich obhajobu. Nicméně, pokud to půjde, tak se bude řešit ty vodorovné značení. To stejně třeba křižovatka na Šibeníku, ta jedna z těch velkých, když jedeme z vrchu, tak tam jsme naznali, že to teoreticky není určitelný, jestli bude hlavní směrem od autobusové zastávky vždycky nahoru, anebo rovně dolů. Jo? On ten pohyb je tam obou straně a teď z pohledu jednoho řidiče to je lepší mít v obráci, z pohledu druhého řidiče je to zase mít jako doleva. Takže to je spíš na nich, aby i nám určili ten rozhodový trojúhelník, který opravdu vychází, který je potřeba. A zda ta hranice křižovatky jde určit, aby právě tak, jak zmiňujete, nebránila plynulosti, ale přitom paradoxně zpomalovala tu dopravu jako takovou. Protože dej přednost prava, ano, zpomaluje dopravu jako v tomhle samozřejmě ten řidič by měl být pozorněný a měl by jet. To znamená třeba na ulici Sichrov, dostáváme se do situace, kdo to všichni, kdo tam jedete, že většinou to auto jede vlevo, protože už to dole přesně tak jede víc vlevo a v podstatě se dostává do protisměru, protože už předvídá, že by tam mohl někdo vystrčit jenom čumák. Což já chápu, je tam prostě blbý místo, i tam teoreticky možná bude zrcat. Ale když dojde na tenhle na hlámání chleba, tak za to... Dej přednost zprava. Dej přednost zprava, tam je to jasný. Proto zmiňujem, že tam, kde jsme to chtěli upravit a víme, že by mohlo docházet těm kolizím, tak je to lepší upravit dopravním značením a nemusí být dej přednost. V jízdě, kde není rozhodový trojúhelník, tak budou stopky. Pak je to samozřejmě na těch lidech a to samozřejmě zmírní ten dopad, ale samozřejmě v určitých částech bohužel to dospěje k tomu, že ta doprava se může paradoxně trošičku jakoby zrychlit, protože už bylo vidět, já jsem na hlavní a nemusím dávat pozor doprava. To jsme do toho zakomponovávali, takže uvidím, s čím přijdou, to bude návrh a podle toho my si řekneme, jestli ano nebo ne. Jo, i v rámci toho. Přechody jsou zahrnuty obráceně, místo, které by šlo pouze řešit je na Masarykově náměstí, místo pro přecházení, jinak samotné místo pro přechod budeme řešit samostatně úplně, protože zase z jejich úhlu pohledu oni s tím nevidí problém, ale potřebují mít stavebně technické řešení. To znamená, oni potřebují mít přesné místo. Oni neřeknou, tady můžeme něco, protože my nevíme, jestli jsme schopni. Takže my to uděláme obráceně, my pošleme na policii České republiky na dopravku prostě ty ulice, kde bychom ten přechod chtěli, vytipujeme si místo, kde bychom ho mohli udělat. Z dotaze v těchto místech by bylo po technické úpravě rozšíření chodníků, úpravy chodníků, protože třeba na Meziříčský z úhlu pohledu toho projektanta naznal jednu zásadní věc. Nevidím místo, kde bych to mohl dát, protože tam je moc vjezdů. A primárně, protože tam si vjezdy se udělali podle starých, nebo nechci říct starých, ale z dřívější doby, kdy ten vjezd má 5,5 metru, ale má třeba 7-8. A tím pádem je vjezd vedle vjezdu a když na jedné straně není, tak on je zrovna na protější straně. Takže ten přechod se hledá špatně, protože tam musí být úprava, musí tam být to značení pro ty nevídomí a tak dále. Takže to on říkal, že to je pro ně složitější. Takže jednodušší je říct, policie v těchto místech ano, rozhledový trojúhelníky vychází a tam musíte udělat tu technickou jako výstavební úpravu. Na základě tohle z toho to budeme úplně stejně řešit v koordinaci. Takže věřím tomu, že tohle bude výrazně jednodušší a pak je na nás, jakým způsobem se k tomu postavíme projektově, protože to bude
je to klasický projekt na přechod s tím, prostě s tím technickým řešením dopravní stránce. Takže s touhle variantou se samozřejmě počítá, ale ne v této tý dopravní studii, která nám vlastně řekne, kde bychom měli povyměňovat a přemístit ty dopravní značení. A časový krize? Tady toho vyjádření, tak to si myslím, že bychom měli být schopni během února, protože v podstatě to je sepsání žádosti, vytipování toho místa a poslání na policii. A oni, bych řekl, obratem jsou schopni do týdne odpovědět. Takže si myslím, že na další zasedání zastupitelstva bychom měli být schopni i říct, v kterých dalších místech po doplnění právě těch případných chodníků by mohly vzniknout v budoucnu ty přechody. A rozhledový metry je kolik? 50 a 50? No, nevím, protože vím, že se měnili i nějakým způsobem legislativa. Dřív bývalo, myslím, 50 metrů vleva, 50 metrů doprava na rovnice a tak dále. Jestli to ještě teďka platí, to samozřejmě já nezapomínám. Že byl minulý týden někde nějaký menší dědina, hele, ten přechod byl normálně u zatáčky. Ano, a teď je velký právě rozdíl v tom, kdy ten přechod byl povolovaný. To je právě to, co zmiňovali, že pokud tam třeba byl, jako nově, pokud byl třeba historicky už tam nějaký byl a došlo v rámci úprav, tak oni ho zachovávali. Kde se povoluje úplně nově, tak bohužel na to spadá už nová. To je stejně, jak když to zmíním, když jsme dělali chodník v ulici Za Branou, tak vjezdy nepovolují, na první třídu neexistuje mít dva vjezdy. Na druhou třídu, na třetí třídu je to pozvážení někdy policie, ale oni pokud tak ten věc nedají každému dva, ale ten jeden třeba rozšíří, já myslím, že tam vycházelo nějakých 6, 6,5 metrů. A víc nepovolí, prostě je smůla. To stejně jsme řešili na Ořechovský, teď, když se projektovalo, zase chtěli dva vjezdy, kam tam máte první třídu, vám policie nepovolí. Zkusili si to, zjistili, nešlo to, takže tam bude jeden věc. Takže i tímhle jsme trošku limitovaní. Nicméně, pokud neupravujeme chodník a budeme dělat jenom pro ten přechod, tak samozřejmě na to se bude pohlížet jinak než na celý úsek. Takže, jak říkám, uvidíme, co se týká těch rozvětvových trouhelníků. Tak ty dopravně bezpečnostní studii. Máte k tomu někdo něco dál? Pokud ne, tak opět dávám návrh. Zastupitelstvo města se Křižanova bere na vědomí informace ohledně zpracování dopravně bezpečnostní studie. Kdo je pro? Proti? Zdržel se. A pátý bod studie providitelnosti, protipovodňová opatření v povodí Libochovky a Podhorského potoka. Ten bod se jmenuje takto, protože to je ten stěžejní, já ho doplním i u druhou část v rámci těch informací. Tohle to bylo zadaný společností VH Atelier z Brna, který spolupracuje jak s Lesy České republiky, spolupracuje dost často i s vodárenskou a se Svazem vodovodů a kanalizací Ždársko. A je to především z toho důvodu, jak jsme zmiňovali v této části, při přívalových deštích prostě chybí jakýkoliv prostě stavební objekt, který by nějakým způsobem zamezil tomu povodí vníku vlastně do Křižanova do toho toku Libochovky, který nám pak dělá problém právě tady dole u zdravotního střediska nejvíc. To znamená, že oni v podstatě zpracují studii, zda vůbec je potřeba řešit stavební objekt, nebo jestli to nebude stačit pouze jenom to, že se pročistí veškerý koryta a udělá se nějaká drobná stavební úprava. To by mělo projít tou studií, protože to povodí, který tam je, se nezdá, ale ono je poměrně velký, to je až v podstatě od kolejí v určitých místech a jde to až k nám. A to stejně z druhé strany od silnice, co je na dobrou vodu, tak se jde to povodí jako směrem do toho toku Libochovky. Takže tohle z toho oni dali, už je to zadaný, už si požádali o vyjádření k sítím a tak dále. Poslali jsme jim informace o tom, že i v té části, v jednom z těch polygonů, bude nově vznikat zástavba, která zase to povodí nějakým způsobem omezí a ovlivní. Na ten tok bylo zadáno ve spolupráci s Lesy České republiky, což se nám podařilo vyjednat a oni zadali přípravu projektové práce na v podstatě odbahnění a zprutučení koryta Libochovky nebo Libochovky, to znamená někde od toho Podhradského by měli spravovat tu kamennou zeď a mělo by to zasahovat až někde k pozemku, jak je Sokolovna, v těch místech by se to někde mělo lámat. Tu další část zatím v této etapě nemají naplánovanou, takže projektanti pracují, bude se to dávat dohromady a v podstatě Lesy České republiky připravují akci tak, aby odbahnili tuhle pro nás tu nejkritičtější část a pokud ji zprutoční zase, jenom s tím zprutočněním se povede tu vodu dostat pryč a ty nemovitosti, které jsou tam v blízkosti, už nemusí být tím přívalovým deštěm tolik ohrožený, protože ta voda prostě půjde nám a jak říkám, všechny to koryto se zprutoční. Takže to je v podstatě dvě věci v rámci toho bodu 5, takže
To je jediné, co teďka v termínu vám jsem schopný říct. Jakmile budou nějaký dílčí výsledky, hned vám to tady dáme do zastupitelstva, promítneme, ukážeme, jaký je stav. V podstatě Lesy České republiky měly pravděpodobně postupovat stejnou metodou, jak to dělalo Povodí. To znamená spravit ty zárubní zdě, které tam jsou v rámci toho koryta. Pokud je to potřeba dostavit, tak dostaví, pokud ne, tak se pouze budou jenom vyspravovat. V podstatě stejná oprava probíhala teďka v Tundraticích. Na tom toku, kde je ta stavba. Takže to je, co se týká té studii proveditelnosti. Máte k tomu někdo něco? Takže pokud ne, tak já dávám návrh. Zastupitelstvo Městí se Křižanova bere na vědomí informace ohledně zadání studie proveditelnosti pro protipovodňová opatření v povodí Bochovky a Podhorského potoka. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Síťování lokalita na zahrádkách. Tak jak jste si určitě všimli, v současné době už probíhají nějakým způsobem prvotní práce. Lokalitu vyhrál zhotovitel PKS stavby z Žďáru. 10. ledna jsme předali staveniště. V současné chvíli se chystají veškeré administrativní kroky k tomu, aby se mohli objednat veškeré materiály, ať ve spolupráci se svazkem, anebo co se týká nás, to znamená, byly předloženy materiálové knihy. Současně byly vytvořeny teďka aktuálně vytučený na tom, na té louce jste si mohli všimnout několika kolíků, to je v místech, kde by měly vzniknout křižovatky, měly být komunikace, tam se dělali ještě jednou vzorky na geotechnické posouzení zeminy, jak moc je vhodná na vrácení, protože je to pod komunikací, takže tam se řeší geotechnické posouzení, s tím, že ještě bylo ověřený i správnost výšky vodovodního přivadiče, který je pro nás ten moment poměrně důležitý kvůli kanalizaci. A v neposlední řadě začalo v podstatě odvoz veškeré té zeminy, která byla pod školou, ve spolupráci tady s místním zemědělským družstvem, u kterých jsme si to zajistili. A v podstatě všechna ta zemina se odveze pryč. V postavbě by tam nemělo zůstat vůbec nic. Zůstane nám tam prostor, který v budoucnu se pak bude řešit vlastně jako v rámci nějaké revitalizace úpravy zeleně. To znamená, že pak tam vznikne zařízení staveniště pro tu stavbu jako celek. A plus by tam měla být drobná mezidepónie toho, co budou potřebovat oni v rámci stavby, aby se to nikam nepřeváželo. Co se týká ornice, skrývka a tak dále, je to všechno domluvené na relativně blízké pole, kam by se nějaká část měla odvést, nějaká část ornice samozřejmě zůstane na zpětný zásyp a úpravu těch věcí. Co se týká lokalita, je povolená jako celek, nikoli jenom jako první etapa, ale jako všechny tři etapy, které byly projektované. A my jsme tímhle s tím zahájili, takže v dalších etapách po případným rozprodání všech parcel bychom měli bez problémů v podstatě jenom přijít a začít soutěžit, protože už se bude v běhu, už jsme ho zahájili. Co se týká samotné zahájení té skrývky a tak dále, čekáme na informace od zhotovitele, aby nám vlastně řekl, kdy, co a jak se začne. S tím tam dojde bohužel k omezení části obyvatel právě v ulici Luční. A on to hned ukážu, které místě. Tomu my jsme se v rámci této přípravy a tohoto projektu snažili vyhnout a věřím, že se nám to samozřejmě povede. Takže já když tady pustím letadla. A jenom vám to tady promítnu, tak v současné chvíli jsme v této části a my vodou se napojeme někde tady, tady je konec komunikace, což je bez problémů. Elektriku napojeme někde tady, což je relativně bez problémů, ale s plynem musíme se napojit tady mezi těma vlastně dvouma nemovitostma, tam jdeme naštěstí v chodníku, takže to je v této části, já když to ještě také přiblížím, ať je to lépe vidět. Ale bohužel tak, jak ono to není úplně moc patrný, ale když vám řeknu, že tady v tomhle místě je koncová šachta kanalizace, na kterou se jako připojit a napojit, kde budeme kopat. Takže v podstatě nemovitosti tyhle dvě krajiny pak po dobu stavby nějakou chvíli budou, nebudou se moci dostat prostě k domu o zem, protože odsaď se musíme napojit takhle kanálem sem do šachty, nová šachta a pojedeme ven. Jo, takže v rámci toho naštěstí nemusíme se napojovat na dešťovou kanalizaci v úvozovkách, protože ta je sice zakončená tady, ale nebudeme to rozkopat, nepůjdeme tím, půjdeme pouze jenom tím kanálem komunikaci, bohužel takhle to je, nemáme jinou variantu. Čas budou ti majitelé těch nemovitostí, respektive všichni obyvatelé informovaní s předstihem,
jak budeme znát, kdyby se to mělo zahájit. Samozřejmě nebude to dlouhodobý, mělo by to být, řeknu, třeba na nějaký měsíc, než udělají šachtu napojení, pak udělají provizorní zasypání a bude to jakoby průjezdní. Jo, nebude to určitě po celou dobu stavby. Protože termín stavby, jak říkám, zahájení 10. ledna, ukončení máme sice 15. prosince, ale pokládka asfaltových vrstev je výrazně dříve, tak aby jsme ještě byli schopni v rámci klimatických podmínek. Co se týká naší části teďka toho projektu, co byla teďka vlastně zadaná, tak veškeré sítě, které máme, je konec křižovatky, tak veškeré sítě, všechny šachty, do kterých se máme napojovat, vytahujeme zhruba o 2 až 6 metrů dál do zeleného pásu, aby v navazujících etapách jsme kopali pouze v zeleným a jediný bod, který pak se bude narušovat v té vytvořené etapě, je pouze svršek, aby tam došlo k napojení, aby tam nebyla hrana, tak se kousek odfrézuje a vlastně se to přetáhne, ale nemusíme do toho kopat. Veškeré sítě jsme vytáhli mimo právě to, aby jsme nedostali toho, co máme tady teďka v ulici Luční. Souběhu je plánovaný vlastně přes tu novou lokalitu napojení Kozlova s kanálem. To se řeší samostatně, kdy v rámci toho projektu my končíme tou stavbou. Tak možná to taky promítnu, ať je to vidět. V rámci křižovatce, ta křižovatka se teďka bude protahovat na náklady, mělo by to všechno být na náklady přes SVK na Kozlov, tak aby ten kanál vlastně v budoucnu nás v té křižovatce při připojení už neovlivňoval, nemuseli jsme do té křižovatky šahat, protože při naší projektové dokumentaci povolování ještě nebylo vůbec definované, zda se Kozlov bude napojovat a jakým způsobem. Takže teď se doprojektovává v podstatě prodloužení stávající kanalizace o zhruba nějakých 50-60 metrů, což by nemělo být problém doprojektovat termínově, stihnout tak, aby zhotovitel stihl udělat přijetní vlastně výkopové práci jakoby druhou zakázku, která nebude přes nás jako městys, nebo respektive my jako městys si nebudeme platit. Měl by platit prostě Kozlov, kanál, který je pro Kozlov, a na to bude prostě vystavený věcní břemeno v rámci toho města. Máte k tomu někdo něco? Pokud ne, tak já dávám návrh. Já se chci, no? Prosím tě, jaký byl odhad nakonec, jaká byla ta vysoutěžená částka a rozdíl mezi... Vysoutěžená částka je 17 milionů korun. Rozdíl mezi prvním a druhým? To částka, teďka si to nepamatuju, ale já myslím, že druhý měl nějakých 19,5, třetí měl 18, ale to bylo o tom, že my jsme nesoutěžili čistě jenom na cenu, ale soutěžili jsme na to, aby doložili reference a nějakým způsobem referenční zakázky a stavby budoucího. To znamená, že ten, kdo měl relativně vyšší cenu proti tomu, tak se mohl dostat klidně na první místo, protože splnil veškerý podmínky. My jsme měli některý, který jsme chtěli, aby doložil, to znamená, že musel mít, a pak byly podmínky, které mohl dát navíc. Jedna z těch byla třeba záruka. Jo, to jsme chtěli, že měli možnost dát od 60 do 120 měsíců. Takže kdo zakázku chtěl v podstatě jako získat, tak šel do těch 120 měsíců, to znamená na 10 let. No, nicméně stejně jakoby vyhrála nejlevnější nabídka, protože ta cena převážila vlastně všechny ty kritéria v tomhletom případě, a rozdíl mezi prvním a druhým tuším, že bylo 1,6 milionů. No, tam byl zhruba tak, do 1,6 milionu, myslím, tam byl rozdíl mezi prvním a druhým. Takže. Druhý nabídl zase 120 měsíců na ruku, taky cena byla vyšší, takže v podstatě jakoby potom proto to vyhrálo jakoby na cenu. Ta cena je jako pro nás výhodná, že bychom to chtěli stavit za 9 milionů. Víte, to bylo, no, my jsme do zadávacího řízení dávali 85% ceny, nedávali jsme předpokládně, nedávali jsme 100, protože ten trh už byl v ten moment, jsme věděli, že je níž. Takže my bychom se pohybovali nějakých 33, 34 milionů plus minus předpokládaný ceně. Hmm. 17. Jako celek. A prodej parcely je to plánovaný na konci roku, že by se mohl... Prodej parcel, no, na konci roku takhle. Pokud budeme schopni to mít rozparcelovaný, tak bychom zahájili prodej na konci roku. S tím, že v letošním roce je potřeba a je nutný za prvý určitou cenu, kterou jsme schopni právě až s ohledem na tu stavbu říct těsně před, pokud tam bude nějaký drobný vícenáklad, řeknu nějakých pár stovek tisíc korun, tak v uvozovkách to do těch pozemků nezahrneme, teď zahrneme to třeba při dalších etapách, anebo budeme schopni už zahrnout, protože samotné vyčíslení probíhá v prosinci. Takže cokoliv bude před prosincem, uzavření těch dodatků nejsme schopni úplně postihnout. Nicméně pokud budeme schopni, tak určitě by to mělo být rozparcelovaný a samotný prodej by pak měl probíhat na začátku roku 2025, tak to je jakoby ten nejideálnější způsob, že už víme veškeré náklady, které jsou s tím spojeny. Jenom informace k tomu ještě na doplnění. Je tam souběh ty přeložky VN,
která v současné chvíli by se dělala tak, že by se vybudovala pouze nová trafostanice, která je odkoupená pozemkově. Oni by si ji napojili a z té trafostanice by vlastně udělali ten rozvod pro ten první etapu NNko a přeložka VNka by se udělala pouze chráničkama přes komunikaci do zeleného pásu a až následně v dalších etapách pokračování by se šlo, protože ten terén je bohužel ve fázi toho, že někde jde kabel do země a někde ten kabel potřebujeme zasypat. Takže my bychom teď uměle, nebo by v podstatě společnost EGD uměle musela vlastně řešit celou přeložku. Takže uvidíme, jak nám vyjde první etapa. My na to nejsme nijak vázaní, trafostanice bude, zůstane tam ještě to vedení pro tu druhou, třetí v návaznosti. Jak bychom to skoordinovali, tak bychom šli do toho, že by se ta trasa vedla. Je to dohodnutý s EGD v tomhle tom. To stejné propojení do toho NNK, který vlastně končí u nás, tak to samotné propojení by se realizovalo až třeba v další etapě, aby jsme zbytečně zase nemuseli, nebo oni nemuseli propojovat a kopat tam, kde my pak třeba vedeme ještě veřejné osvětlení a tak dále. Takže to jsme s EGR domluvení. Taková je zatím vize, uvidíme, jak oni to budou schopni ještě dát, jak mají ty rozpojovací skříně, ale takový byl předpoklad, no, tenhle ten moment. Každopádně při zahrnutí všech tady těch nákladů a pokud se nestane během stavby nějaký průšvih, který by byl jako nějaký způsobem drahej, tak si myslím, že ta cena těch pozemků bude velmi příznivá. Jako. Já si to trochu říct a můžu to říct tady, protože to prvotní kalkulace nějakým způsobem je daná, tak to vychází nějakých 1500 až maximálně, a to přeženu teďka 2000, včetně DPH. Myslím, že se budeme pohybat u té nižší částky právě s ohledem na to, na tu přeložku, na veškeré věci, bez ohledu na to, jestli teď bude saktualizovat, jako by vytvořená nebo ne, tak nějaká část nákladů tam bude zahrnutá. Ale měli bychom se díky právě té vysoutěžené ceně těch 17 milionů bez daně dostat zhruba na jakých je 15 včetně daně. A v tom jsou zahrnuty veškeré výkupy pozemků, které byly nutné pro tu první etapu. Jako takový. Takže máme to v tom zahrnutý, protože říkáme, že ten náklad teďka je ta částka. Trochu si říct, že se opravdu nebude úplně diametrálně měnit, to bychom opravdu v té zakázce museli mít řeknu 3 až 4 miliony nějakých více nákladů, který bychom opravdu nebyli schopni jinak udělat a museli jsme do toho započítat. Ale i tak, když to vezmu, přepočítám, tak je tam velký pozemek, který zůstává městyse a díky tomu právě ten náklad je relativně nižší, protože je to přepočítaný na metry čtvereční, což je nejspravedlivější vlastně dělení. A samotným prodejem čekáme až po dokončení, protože kdyby bylo náhodou nutné z jakýhokoliv důvodu uhnout ze sítí, třeba do pozemku, který má teďka řeknu 800 metrů, tak z něho uděláme třeba 790. Ale v momentě, když by to bylo rozparcelovaný, tak se dostaneme do fáze, že už je velký problém s tím, že nám ty metry budou chybět a potažmo, když už tam byl kupec, tak to budeme muset řešit s ním, že hele, my vám lezeme na pozemek a tak dále a tak dále. Proto to samotné rozparcelování, včetně prodeje, bychom chtěli až po dokončení stavby. Takže pokud všechno půjde tak, jak stavba je zatím smluvně, tak začátek roku 25 a v letošním roce je potřeba si říct, jakým způsobem se to prodává, jakou metodou. Částka jedna věc, ta se dá určit velice jednoduše, ale jako, jakým způsobem, jak to tady padlo už v minulosti, jestli to je aukce, první, kdo přijde a tak dále. Nechtěl bych to tady rozebírat, protože to je teďka podle mě zatím s předstihem, je potřeba si k tomu sednout takzvaně hlavy dohromady a pobavit se, jaká by byla nejjednodušší verze. V jiných obcích přišli, byli tři stejní zájemci, vzali kostky, kdo hodil víc, prostě bral pozemek. Jo, i takové varianty jsou. Jako vážně. Jako vážně, měli tři kostky a házeli. A pokryje prý hazardní. To už, to jako proto říkám, že my samotný výběr uvidíme, jakým způsobem bude. Takže já se vrátím k tomu. Prázdnina by bylo fajn už začít sešit. To určitě bude v první polovině roku. Tenhle ten by měl, protože to si myslím, že když budeme šít první polovině. Tak už postupně bychom teď, no to já bych už jako do prázdnin nejlépe jako to je doladěný. Tak aby jsme to dali. Takže určitě teď, jak říkám, jak se předá stavba, uvidíme, jak se zahájí, tak na základě toho už my budeme vidět nějaký ten předpoklad, jestli všechno jde dobře a podle toho bychom si ty pravidla postupně měli dát. Já věřím tomu, že to uděláme během dvou měsíců, ale je potřeba nad tím tak popřemýšlet a nějakým způsobem si určit ty podmínky, které jsou návazné na to, za jak dlouho by měli postavit, kdo vlastně by tam pak měl mít to, co jsme tam určovali dřív. V podstatě dneska se to dává tak, že koupíte parcelu a třeba do 5 let musíte mít postaveno, včetně trvalého pobytu. Příklad. Je to kvůli tomu, aby se neskupovali pozemky a nezůstali tam ladé. Kvůli spekulantům. Tak. Ještě připomeň, kolik je tam těch parcel teďka, prosím. V první etapě jich je 21, ale takhle. My můžeme prodat všech 21, ale tři jsou ještě v rámci územního plánu, to, že mají tu smíšenou, to znamená, že tam je ta určitá část pro to. Ale to je pak na tom vlastníku, na tom žadateli, jestli on to chce nebo nechce, on může.
může mít rodinný dům, kde může mít nějakou část. Stačí, když si udělá jednu kancelář šeku, kde bude mít kancelář v podstatě na cokoliv. No. Tak. Takže my nebráníme se prodat všechny pozemky, nebo nebudeme určitě se tomu bránit, tak kdo to tak bude. Územní studie mu říká, který dům tam může stát, že to nepostaví. Nemusíme se bát, že by mohl postavit jako halu. Ne. To mu tam ani nedovoluje prostě ty podmínky. To povolování bude velmi rychlý těch staveb, protože ty kritéria jsou tam daný, regulativy jsou vydaný, ty pozemky slouží k zastavení, zasytěvaný to bude, takže ti lidi vlastně spoustu těch projekčních prací už nebudou muset řešit vůbec. Jo. Tak tam opravdu to povolení by se mohlo pohybovat někde v řádu třeba 4 měsíců a ti lidi můžou stavět. Věřím tomu taky, že to právě díky tomu, že ty věci budou vytažený na ten pozemek, tak se bude řešit. Tak říkám, v průběhu budete určitě informovaní, když bude nějaký zásadnější rozhodnutí, tak určitě bude jakoby do rady, ale takový ty zásadní věci určitě o tom budete informovaní, jak říkám, v průběhu. Ne. No, ale moc ne. Je tam určitá škála, která říká, co jsme chtěli. Musí být přírodní a jemné. To znamená, že já vezmu, nebudem zabíhat teď do žádných detailů, protože to teď pro síťování není důležité. Nicméně, pokud tomu nemáte k síťování nemáte nic zásadního, tak já dávám návrh. Zastupitelstvo městyse Křižanova bere na vědomí informace ohledně síťování lokalita na zahrádkách. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji. Tak, bod NN a VO v ulici Šibeník navazuje úplně stejně na bod 8 rekonstrukce kanalizace druhá etapa ulice Šibeník. Trošku to možná otočím. Plánovaný, teď se v podstatě dořešili veškeré ty administrativní věci v rámci druhé etapy kanalizace, včetně geologického posudku, prací a tak dál. Druhá etapa je rozpočtovaná na výrazně víc peněz než vlastně ta první, nebo to úplně původním zmíní, protože tam je spoustu toho odstraňování zeminy sedmičky, to znamená těch trhacích prací. Nějaká předpokládaná hodnota tam vychází zhruba nějakých 18 milionů korun. Jako celek, samozřejmě po soutěži to bude výrazně nižší, z naší strany to pořád padá těch 30%. My v rozpočtu na tuhle částku samozřejmě máme počítáno. Nicméně ta část by měla zabírat zhruba 8 měsíců. To znamená, že se dostáváme zase do situace koncem roku, pokládka září, říjen, asfaltu, nebo dokončení těch jednotlivých prací. To znamená, že NN a VO v podstatě nejsme v letošním roce schopni vůbec realizovat, protože se tam nesejdeme. Pokud bude všechny stavební povolení daný, tak minimálně se využije toho, pokud samozřejmě bude ochoten zhotovitel, udělat ty překopy přes silnici tak, aby jsme už nemuseli v tom dalším roce jít na překopy, aby to, co se zapraví po kanalizaci, aby se nemuselo znova rozkopávat. Protože v té, bohužel ty první etapy tam to není možný, protože tam není souhlas, nejsou souhlasy, takže tam jsme překop nemohli udělat. Nicméně tady u té druhé věřím tomu, že už to bude vyřízený, takže než by se to dávalo, to zvládne. Když to nezvládne, bohužel, tak se to udělá při další části, kdy se nejde tak hluboko. To znamená, že NNko a VOčko v roce 24 není reálný právě z důvodu ty rekonstrukce kanalizace. EGDčko s tím je srozuměno, tam se to dávali, oni v současné chvíli ještě nemají stavební povolení, protože právě čekají na, nebo nemají souhlas, myslím, jednoho nebo dvou majitelů, kteří nejsou bohužel místní a má vlastní tam pozemek, takže je to s nimi prostě složitější komunikace. Nás pro veřejné osvětlení tyhle ty pozemky naštěstí neomezujou, neovlivňujou a teďka v průběhu února bychom měli obejít ty majitele, kterých se to týká na souhlasy, aby my jsme to stavební povolení měli v podstatě trošičku dřív. Jinak jdeme v souběhu s tím NNK, takže v jednom výkopu. A co se týká ty rekonstrukce, ty kanalizace, tak to je právě k tomu, že ten bod vychází třeba na 8 měsíců, takže teď se bude zadávat výběrový řízení. Když všechno dobře půjde, tak zahájení prací je možný někdy v dubnu. A přičtete tomu ten začátek dubna na 8 měsíců. A teď vezmu 8 měsíců na dokončení administrativně. Jo? Takže stavba samotná by mohla končit přelom říjen listopad s tím, že jedna z podmínek bude tak, aby ten zhotovitel doložil, že má zkušenosti s trhacími pracemi, že prostě chceme tady tuhle tu část, že bude pokládka po asfaltu probíhat tehdy a tehdy a bude, měl by v podstatě doložit i nějakým způsobem informaci, že je schopen zajistit pokládku asfaltu. To znamená, jestli má vlastní obalovnu nebo má nějaké věci nasmlouvané. Protože pokud má jenom nasmlouváno, tak ta obalovna může někdy třeba října obstavit, protože už je mimo sezónu a končí. Kdo má vlastní obalovnu, tak je schopen prostě položit ten asfalt výrazně, výrazně dříve. Naším cílem i v rámci tohoto bude, že se nebude odkrývat celá ta trasa, jak ty předchozí etapy, to znamená, že oni by měli odkrývat to po částech.
bude to řešit ta projektová dokumentace a ta zadávací dokumentace s tím, že samotné zapravení, pak uvidíme, jak to bude reálný, že bychom, pokud to bude vycházet, že bychom to chtěli zesouvět třeba na dvě etapy a to už bude až na podhodě se zhotovitelem. To už ho jako omezovat nechceme, a pokud to budou řeknu, kopat v horní části a spory by byli schopni položit, tak prostě budeme trvat na tom, nebo se budeme snažit domluvit, aby nachystali a udělali aspoň částečnou pokládku, aby prostě těm lidem v podstatě neomezovali tu stavbu jako celek, protože tohle je výrazně delší úsek, než do teďka byl. Je to nějakých 450 metrů na pocit. Takže to určitě není. Bude to v zadávacích podmínkách je to výrazně lépe ze zkušeností z té první etapy, kde víme, že některé věci nebyly úplně dobře podchycené, jsme si toho vědomi a v podstatě s hlavním investorům, což je SVK, jsme to dávali dohromady tak, aby v té další etapě to bylo co nejjednodušší. S tím je samozřejmě spojená i případná zase oprava té komunikace na sviny, kdy nám to zajistí buď zhotovitel této části, anebo to budeme řešit interně prostě samostatně, zase tak, jak předchozí, navezeme materiál, recyklát a upravy nerozhodneme. Takže co se týká NAV ofici šíření, k tomu máte někdo něco? Pokud ne, tak já dávám návrh. Zastupitelstvo městí se Křižanové bere na vědomí informace ohledně NAV ofici šíření, kdo je pro. A co se týká rekonstrukce kanalizace druhá etapa ulice Šibeník, takže ještě jsem to. Zastupitelstvo městí se Křižanové bere na vědomí informace ohledně připravené rekonstrukce kanalizace druhá etapa ulice Šibeník, kdo je pro? Proti? Zdržel se. Posledním bodem, který byl doplněný, je smlouva o společné jednotce hasičů obec Sviny. Doplnil se vám tam ten návrh smlouvy. V té smlouvě je to drobně ještě upraveno, ale to je spíš jenom formálně, kde jsou překlepy doplněných údaje od v podstatě obce Sviny. S tím, že obec Sviny nás již v minulosti oslovila, jak jsme nás informovali o tom, že nejsou schopni pravděpodobně zajistit jednotku. My tím, že jsme to řešili s velitelem hasičů, jsme nastavili podmínky tak, jak je to v té smlouvě, to znamená, k první daného roku vždycky bude stav počtu obyvatel, na každého obyvatele to vychází 200 korun. Takže v současné chvíli obec Sviny má, myslím, 120 obyvatel krát 200, to je paušální částka, která se zaplatí na celý rok. A s tím, že pokud tam je výjezd naší zásahové jednotky, tak tam je, která pojede s cisternou, tak tam vychází po dohodě s nima 5600 Kč za hodinu, kdy to budeme pak samozřejmě vždycky po dohodě nějakým způsobem řešit a fakturovat. Velitel hasičů by vám mohl říct, jak často jsme tam za posledních, řeknu třeba 5 let jezdili. Troufnu si říct, že minimálně za poslední 2 roky, co si pamatuju, jsme tam nebyli ani jednou, ani při nějaký technické pomoci a tak dál. S tím, že obec Sviny pořád bude mít sbor dobrovolných hasičů, takže určitou část si budou schopni vykonávat právě sami tak, aby nemuseli povolávat naši jednotku. Jenom na dokres. Smlouva vychází ze vzoru, který nám byl poslaný z HZS. My jsme ho jenom drobně upravili k tomu, kdy v té předchozí smlouvě, jenom pro vaši informaci, mezi těma dvouma obcema, který si to uzavřeli pro naši, která to poskytuje, vzniklo víc povinností než pro tý, která to po nás vlastně chtěla, to znamená pro obec Sviny. To jsme z toho vyškrtli a je tam právě daná ta formulace, že třeba to vyúčtování nás to tam svazovalo termínama, kdy, co, jak, tak jsme nám dali, že po vyžádání obce Sviny my to zpracujeme do určité doby, protože tam jsme opravdu byli limitováni termínama, což mě přišlo jako pro nás zbytečně, aby jsme museli řešit, když ten jednorázový poplatek jde k nám. To je vlastně v krátkosti. Dneska jsem to komunikoval se starostou obce Sviny. Oni to budou schválit příští týden. Průběh by byl teďka takový, že my pokud to předpokládám, že to schválíme, pak to schválí obec Sviny. Oni si tu smlouvu na základě to pošlou všechny těch schvalovacích usnesení na HZS na kraj. Kraj to schválí a my pak už jenom zpětně to podepíšeme a bude tam účinnost od toho nějakého data, která se vlastně v tomhle tom dává tou smlouvou. Je to i z toho důvodu trošku tlačený na to, protože oni by měli probíhat, což zase potvrdí tady velitel, teďka březen, duben, školení jednotlivých velitelů, družstev a strojníků a obec v podstatě Sviny to nechce už realizovat v tenhle moment, protože pro ně jsou to peníze jakoby navíc, když ví, že pak třeba za 2 měsíce, za 3, už to budeme vykonávat na tuhle tu část. Samozřejmě, pokud někdykoliv dojde, není problém, oni přijde sebe realizovat, dohoda se ukončí v rámci tomu daného měsíce, tak jak je to tam poměrnou částí, případně se vrátí peníze a pokračujeme dál. Nás to nějak jakoby neomezuje. Jediný omezení, který v tomhle tom, když to řeknu, je,
je v rámci dotace od ministerstva vnitra, která pak je poskytována, a to znamená, že Sviny doteďka byly jako nový katastrální území, za což jsme měli za zásah 1000 korun. V momentě, kdy jsou pod nama, tak tam budeme minus těch 1000 korun. To je jediný rozdíl, který tam pro nás je, jinak v podstatě nás to nikde tak neomezuje. Tomhle z toho. Máte k tomu někdo něco? Pokud ne, tak já dávám návrh. Zastupitelstvo městy se Křižanova schvaluje smlouvu o společné jednotce Křižanov a obce Sviny. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji. Tím pádem jsem vyčerpal všechny body, které byly v programu. Proto v tom programu jsem se snažil doplnit co nejvíc těch věcí pro informace, aby tam proběhly. Takže teďka máte prostor pro vás. Pokud ten prostor teďka úplně nevyužijeme, tak bychom pak ukončili zasedání samozřejmě s volbou toho dalšího termínu. Asi mě, že si udělali teda tu krátkou pracovní ještě schůzku, tak jsem vám psal v rámci pozvánky zastupitelstva. Máte někdo něco? Já jsem chtěla říct, že jsme jako finanční výbor byli na kontrole na základní škole, na vlastně účetnictví a dodržování pravidel, tak jak má škola stanovená, že bylo v Sběstině za školní rok 2003. Z našeho pohledu jsme nezahledali žádnou závadu, řídí se vlastně těmi podmínkami, tak jak jsou stanovené. Tam má pan ředitel ve zřizovací listině ten limit 15 000, za který může nakupovat majetek. To bylo dodrženo, on se v minulosti žádal o nějaké navýšení, tam je, pokud vím, v běhu ta změna zřizovací listiny. Takže i z našeho pohledu jsme vlastně do zápisu, který pan Mleka posílala, ne, nedošel vám, tak ještě pošle, tak jsme tam dávali doporučení, že by bylo hodně opravdu tu částku zvýšit vzhledem k inflaci a tak dále. Určitě na tom se pracuje, tam jsme se dostali do fáze, že jsme se dostali do zamotaného kruhu, kdy v rámci krajského úřadu bylo vlastně řečeno, že to neřeší oni jako na krajském úřadě, ale po právní stránce, tak aby to mělo veškeré ty návaznosti, a tady je především o to, že tam bylo x dodatků, jenom na dopřesnění, kdy ty informace v té zřizovací listině se v některé části se trošičku negujou, že jedna říká, že ano, ale v návaznosti dalším článkem a dodatkem to říkáme ne, ale přitom se to nesmazalo, nezrušilo, takže to je spíš jenom na dopřesnění a probíhla i tam změna nějakým způsobem legislativy. Takže věřím, že teď se to během jednoho, dvou měsíců podaří dokončit tak, aby jsme to měli ku prospěchu, respektive aby to bylo nejdále do začátku příštího školního roku, to znamená od 1. září 2024 k dispozici nová zřizovací listina, kterou budeme samozřejmě v rámci zastupitelstva pak schvalovat. No, v tomhle stromu. Tam možná nebude teď takhle dlouho, tak myslím, že tu žádost o to navýšení už má pan ředitel podanou. No my jsme, ano, a na základě toho jsme dávali hned informaci, že se bude měnit ta zřizovací listina. Protože, no zhruba rok to tam je, protože jsme to začali řešit. Ne, když to vezmu obráceně. Můžeme tady tohle dalším dodatkem prostě schválit, jako předtím, když bude celá ta zřizovací listina. Jedná se, když to řeknu o školní rok, když teďka vezmeme dodatek, který zpracujeme, schválíme ho příští zasedání v únoru, tak se to jedná o 3 měsíce, což si myslím, že v ten moment. A zatím si myslím, že tak, jak jsem to vnímal já, nevím, jak to teda bylo vnímáno na kontrole, tak těch požadavků, který by mu svazovali natolik ruce, aby nemohl teďka fungovat s 15 tisícima, není tolik, respektive já může to potvrdit i členové rady, kdy se pohybujeme vždycky výrazně nad 15 000 korun teďka a těch drobných částí je opravdu úplný minimum. S tím, že jsou v tom související i teďka, jak zešel nový zákon, respektive ta legislativa i pro obce, tak se zvedaly limity, které můžeme dávat vlastně dary, rozhodovat, byly dřív 20 000, dneska už je to 100, 200 000, takže to je v té návaznosti na zapracování, protože v podstatě by se pan ředitel dostal do situace, že může rozhodovat o vyšší částce, jak starosta. Což v minulosti bylo a právě proto se tam udělalo to omezení, které bylo, takže to je v běhu. Samozřejmě pokud to bude možný, jak říkám, tak to bude 1 až 2, s tím, že ten nejzazší termín byl braný od 1. září 2024. To není o tom, že to bude trvat 1. září. Jestli to vyhovuje nebo ne, panu řediteli, jenom mě, když tam se na něco čekám rok a půl, tak Je, ale když to vezmu obráceně, je to opravdu legislativní teďka to, aby jsme to dali, protože řešili jsme, jestli tam má ve školní jídelna nebo výdejna. Škola vlastně v tomhle nebyla jednotná, jestli je to nebo to.
To se, když jsme připravili jeden návrh, to jsme si odsouhlasili, tak došlo k tomu, že se to zase změnilo a pokračovali jsme dál, že najednou tam nebude jeden bod a budou tři. Takže ono vlastně, v podstatě my jsme dlouho čekali na zadání. Ne, od té doby takhle byl podaný, že byla, tak, byla podaná žádost, od té doby ten tlak nebyl tak enormní na to, aby jsme to urychlili. Tím pádem to jenom chci jenom říct, že tam prostě dochází teďka, nebo docházelo k té komunikaci, co a jak. V podstatě teď je to potřeba to vzít a dát to po právní složce nebo po legislativní složce někomu, kdo se zabývá školským právem tak, aby ta zřizovací listina měla všechny pro a proti, protože touhle zřizovací listinou zrušíme tu původní, včetně veškerých všech dodatků, které tam jsou, tak a nahradíme. My nemůžeme přijít a říct, tady máte novou zřizovací listinu. To právě jakoby nejde. A tam jsme na to narazili, když jsou tam ty body, které legislativou v loňském roce jsou jinak, než jsou v tenhle ten moment. Takže to určitě do toho chceme zapracovat. Říkám, pokud se to podaří výrazně dřív, tak určitě to budeme schvalovat dřív, nechceme to oddalovat, ale to nejzazší by mělo být tak, aby pan ředitel prostě do nového školního roku mohl vstupovat s novou zřizovací listinou, včetně všech těch úprav. Takže to jenom na dopřesnění. Pokud teda nemáte nikdo... No? V letošním roce bude výročí Křižanova 85 let. Já myslím, že jsme možná schopni bavili, nejsem si jistá, jestli na radě, když se chystal rozpočet, nebo Ondra na to tady minule nevěděl. Já si myslím, že máme tady teďka zástupce všech spolků. Nemyslím, že bychom teď měli se na něčem dohodnout, ale zkuste se zamyslet i s dalšími členy, jak třeba připravit jakoby za spolky nějaké akce k tomu výročí. Tak to je jenom otázka k zamyšlení, co jsem chtěla říct. Já to jenom doplním, tady spíš by bylo důležité si říct, jakou formou vůbec to výročí řešit, jestli jednotně, ve stejný okamžik, anebo jestli prostě průběžně, tak jak tady zmínil, prostě každý spolek k tomu může přistoupit jakoby jinak a dát to dohromady. Protože co se týká rozpočtu, tak tam v rozpočtu na to peníze uvolněny teď aktuálně nejsou. Není s tím počítáno, vím, že při sestavování rozpočtu tam ta zmínka proběhla, což je pravda. Ale vlastně dál se nerozvinula dál do nějaké fáze, takže určitě teď je to na tom si říct, jestli je to v našich silách najít, a teď řeknu nějaký konkrétní termín, který by se dal řešit jako celek, anebo jestli se to řeší nějakou volnější formou s tím výročím, který by vlastně mělo nastavovat, tak jak zmiňuje paní Vábrová. Je začátek roku, jak si myslím, že je ideální čas se nad tím zamyslet a třeba se k tomu zase vrátit. Například by byli rodáci, třeba se tělo 30 let. Ne, ještě mezi dvorami. A ještě mám jednu věc. Jedna občanka slavila v květnu loňského roku 80 let a do dnes mi nebylo přáno. Takže já se tady jako obracím na sbor a na pana starostu mého pohledu třeba napravit. Určitě tohle z toho... Tuhle informaci samozřejmě víme. Došlo k situaci, kdy v květnu prostě došlo k šumu u nás. To jsme měli. Já jsem s danou občankou osobně telefonicky pak návaznosti mluvil. Domluvali jsme se na nějakých termínech, kdyby jsme se mohli potkat. Bohužel k tomu tak nebylo, řekl z vyšší moci, někde nějakým způsobem přáno. Z časových důvodů, ať z jedné nebo z druhé strany pak. Takže určitě to bereme teďka v potaz, bez ohledu na to, že to nevychází na ten daný termín. Tak budeme plánovat teďka na začátku února termínově, tak aby to vyšlo právě především ty občance návštěvu, samozřejmě s velkou omluvou, že jsme v loňském roce tam nebyli a byl to ojedinělej případ, který se nám bohužel v tomhle tom duchu stál. Druhá věc je ta, že jenom teďka na dokres stává se relativně častěji u některých tady našich občanů to, že nejsme schopni k ním přijít, protože nejsou, nevím, jestli takhle, nechci říct, že nejsou doma nebo jsou, to já nedokážu posoudit, ale prostě třeba za 3 dny nejsme schopni se dozvonit. To není samozřejmě tenhle ten případ, takže jenom abyste věděli, pak v těchto případech postupujeme, takže to necháme přání prostě bohužel ve schránce, anebo se snažíme přes někoho to tam už jenom doručit, už tam nechodíme osobně. Ano, u toho len z toho došlo k šumu u nás a bude to v co nejbližší době určitě napraveno. Máte ještě někdo něco? Já mám ještě. No? A ke konci roku, když jste sešel na posledy zpravodaj, tak to vlastně uvědomilo, že zvlášť nějaký setkání těch, co to zajímá, aby se pobavili o tom, jestli to bude zůstávat ve stávající podobě nebo jiné a tak dále. Tak jestli máš něco takového? No, podoba byla...
pokud si to dobře pamatuju, nastavená, takže by mělo být 5 čísel, a jako takovej. Ne, já vezmu jakoby celkově. A pak v návaznosti na to, ano, řešili jsme i potom, kdo by vlastně toho se chtěl ujmout a v podstatě to záleželo informace částečně od tebe k tomu, jestli budeme v tom pokračovat, anebo jestli jsme vůbec schopni najít někoho jiného i v průběhu letošního roku tak, aby jsme to překlopili, protože po tom posledním jsem pochopil, že prostě nemáme toho člověka tak, aby se tomu mohl věnovat tímhle svým způsobem. A ta schůzka by měla podle mě proběhnout tím, aby jsme si dali, jak by ten zpravodaj měl v podstatě s tou uzávěrkou k tomu 18. únoru směřovat. No. Bych to neříkám, že 18. února na uzávěrku, ale tak, aby jsme to byli schopni s tou uzávěrkou k 18. už případně to uchopit, jak by to mělo být formulováno případně jinak. Takže určitě přes tu skupinu, myslím, která ještě existuje, která ještě funguje. Ale já nevím, jak tam jsou ti přispěvatelé všichni. No. Já teďka nevím, jak tam jsou za ní. Respektive takhle, nekoncipoval bych to přispěvatelem, ale kdo by chtěl do zpravodaje jako takovýho, prostě se buď, ať tam nebyl, nebo byl. Ale zase to tady někdy si tady měl nějaký typen na osoby, který... No. Jsem tak pochopil to naposledy. Tak ty typy tady byly a dál to prostě nebylo, jako no, můžeš... No tak to, jestli je to pořád v plánu, se o tom bavit. Určitě to v plánu je, i co se týká toho samotného vydání, rozseknutí, nebo respektive nechci říct rozseknutí, ale řečení, jestli budeme mít nějakou pevnou formu 16 stran nebo nějakou tolik ucelenou, aby jsme to mohli řešit i v rámci toho tisku, jak jsme tady řešili, že každý vydání bylo jinak obsahově, jinak cenově. Nicméně tohle je samozřejmě na zvážení i nás, jestli jsme to schopni vůbec jako vyřešit, anebo to je o tom se pobavit, takže určitě to svoláme v co nejkratší možný době. Máte k tomu někdo ještě něco nebo respektive k něčemu? Takže pokud ne, tak další termín by vycházel 28. Jak jste na tom? Tak pokud nikdo nic neříká, takže beru, že to je pořád termín. Takže příští zasedání by bylo 14. zasedání zastupitelstva by bylo 28. února v 17 hodin. Zase opět tady v rámci zasedací radnice. Pokud tomu nikdo nic nemáte, tak já dnešní zasedání končím. Děkuji vám všem za účast i těm, co byli na onlineu a už vidím, že se odhlásili. Takže končím záznam a